Ahoj, dneska vám ukážu, jak si stáhnout, nainstalovat hru Minecraft plus mod zombie na lítání a skin do hry. Tak, jdeme na to. Otevřel jsem si prohlížeč, já už to tady mám připravený, ale to vůbec nevadí, dáte si, ulož to, Minecraft 1.2.5 funkční třeba v zipu, no, nebo exe. Je to jedno, já jsem si stáhnul třeba teďka v zipu, jo, normálně stáhnul, já už to tady mám stáhnutý, tak to otevřu, nejlíp ve WinRARu, ale jako snad by to šlo jinak. Application data, Minecraft SPX. Tak, to si takhle extrahuju jenom narychlo. A možná i extrahuju takhle na plochu, ať to tam mám, to nemusím to. Tak tady mám application data, tady mám ten Minecraft SP a ty application data tady ty můžeme smazat. Tak, tohle nechci. Tak, tohle vlastně taky ne, to je ta hra, to nepotřebujeme teďka vůbec. Tak tady máme Minecraft, dáme si nějakou přezdívku, já jsem Louda, tak Louda, zaškrtneme Force Update, spustíme hru. Stáhnou se nám tady balíčky VR souborů a s tím budeme za chvilku pracovat, až budeme vytvářet ten mod na lítání, konkrétně zombie a no a jenom na to vlastně. Ty skiny jsou jednoduchý, hodně jednoduchý. Tak, už se nám to dostahovává pomalu. Tak, tak hradé 1, 2, 3. Dobrý, zavřem. Tak a vrhneme se na to dál. Stáhneme si ten zombie. Tak, já jsem to našel tady Games Ulites, ale napíšete zombie modpack 132 vyhledávače a prostě to najdete. Tady jsem si to stáhnul. Mám už to stažený, připravený tady, takže si to otevřu zase ve WinRARu a mám tu 3 složky. Classes, tak tu otevřu. Potřebuju k tomu ale nabídku start, tady napíšu procenta app data procenta, enter, tady mám to tečka Minecraft, složka bin a tady jak je Minecraft dole v jaru, tak si to otevřu ve WinRARu. Je tady složka meta inf, tu rovnou smažem, jinak nám hra nepůjde. A všechny tyhle class a tohle takhle chytnu. Všechno to tam hodím do toho sem. Jo. Tak, jdem vejš. Ještě máme tady pár složek, ale s tím pracovat nebudem. Vytvoříme si novou složku. Nazveme ji mods. Tak, otevřeme ji a v ní si vytvoříme další novou složku. Tu nazveme zombie. Tak, zombie. Otevřem, tak jinak, že jo. A tady půjdeme vejš, to máme ten zombie pack. Tak půjdeme vejš a tady máme složku config. Tu otevřem. Tohle to všechno vezmeme a dáme do té složky zombie sem. Jo? Jo. Ne. Jo, ale no, to je jedno. Tak, a tady otevřeme config text a máme tady nějaký blbosti. No.
já tomu prdlajs rozumím, ale tak tohle to znám. Hledáme tady fly mode. Fly mode. Tady, co máme tuhle tu mřížku, tak ji smažem. A kdo máte XPčka, Windowsy, tak to jenom stačí tohle. A kdo máte sedmičky, tak umažem ještě tady craft mode, tak ještě tady jednu. Tak umažem. Soubor uložit, zavřem. Modifikovat, ano. Tak tohle zavřem, tohle taky, tohle taky, tohle taky. Tak spustíme si hru, podíváme se, jestli nám to jde. Aha, je tam něco špatně. Tak musíme znova překontrolovat. Takže zas app data, centa, Minecraft, mods, zombie. A já si myslím, že by to mělo být takhle. A tohleto config zabalený odstranit. Jo. A tady to log. No, to nevadí. Tak, otevřem to. Co jsme to otevřeli? Config. Ještě se na to podívám jednou, jestli to mám opravdu dobře. Tak hledáme zas fly, tady jsme to umazali, tady taky, ale to se maže jenom na Windows 7. Mělo by to být dobře, tak ani to ukládat nebudu, protože dobře to je, tak tohle zavřu. Zkusím znovu otevřít Minecraft a už by to mělo být snad v pořádku. Jo, takže text nám tady zmizel, vidíte, takže je to správně. Tak, Minecraft zavřu opět, potřebuju ho zavřenej mít. Jo, tady to bylo ještě špatně. No, tak jsem tam měl dvakrát otevřený Minecraft, no, nevadí. Tak, vlezem na internet, dáme si stránku minecraftskins.web.org, dáme si tady hlavní stránka, tady je instalátor modů, to si stáhneme, otevřem MC Skin Exe, tak ale česky, pokračovat, instalovat, pokračovat, je to hned, tak a je to, tohle zavřem, tohle taky, dáme si minecraftskins.com, vybereme si tady nějaký skin, tak já nevím, je to celkem jedno, třeba tenhle, no, když ten je hroznej, no, ale lepší tam snad ani nebyl, třeba někdo viděl lepší, ale já ne, no, nevadí. Tak je to tady tohle, tak, dáme si opět tuhletu minecraftskin.web, dáme nahrát skin. Myslím, že se tady musíte registrovat, no ale taky by to mělo být hned. Já už registrovaný jsem, takže to rovnou ukážu vám, jak se tohleto. Takže váš nick, já jsem Louda, mám si nějaký to heslo, co už tam mám, obrázek. A tady vyberu ten soubor, co jsem si stáhnul, ten skin. Otevřu a nahrát soubor. Soubor skin byl úspěšně nahrán. Jednoduchý. Otevřu Minecraft. Dám si single. Vytvořím si rychle svět jenom, abych vám to ukázal. Tak, jsem tady. Jak vidíte, tak skin mám. Parádní. No, myslel jsem, že to bude horší, teda jako. No, jde to. No. Ještě takhle. Pro někoho. A dáme F7 na ten mod lítání zombie. Tady dáme fly. A tady si nastavíme fly up. Máme na Ečku, dáme to na mezerník. A fly down na levý shift. Je to jednodušší, já myslím, že ji takhle navykle je snad každý na to, kdo to chvilku hrál normálně v kreativu, takže
Je to prostě přirozený. Tady si dáme rychlost, jakou chceme lítat. Nepřeháněl bych to nějak moc. Nejlepší je mi tak 3, protože pak se nenačítají čanky a trvá to a občas mě to i vyhodí z hry a je to takový to. Tenhle mod spustíme klávesou F a už rovnou lítáme. Klávesou F ji zase rovnou zrušíme.